Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. Dneska tady mám něco takového hodně nezvyklého. Podívejte se, co to je. Stojí tady I love teeth, takže znamená to miluju zuby. Dívám se, že je to z Číny. Nemělo by se to jíst. Samozřejmě taky kdo jí zuby, že? Takže píšou tady, čistěte si pravidelně zuby a vaše zuby budou zdravé. Tak tomu rozumím. Takže já to teď rozbalím. Musím říct, že já si čistím zuby ráda, takže mě to docela pasuje, tahle ta hračka. A ono to ani nevypadá skoro jako zub. O, ale je to strašně roztomilé, má to kavaj obličejík. Tady má takovou čelenku. Takže moje zuby nemají teda takovýhle modrý proužky. No, a vypadá to, že to je antistresový zub. Můžete ho mačkat. Čuchnu. Smrdí to tak jako plastově a gumou, ale vypadá strašně roztomilé. Fakt hezký to je. Takže jakoby zuby to je takové ošemetné téma, málo kdo chodí rád k zubaři, ale tenhle ten zoubek může přinést dobrou náladu. Takže je to vhodný taky pro děti, který neradí chodí k zubaři, kteří se bojí třeba. Tak si myslím, že třeba by to mohlo trošku potěšit, nebo je to trošku tak nějak, aby se prostě nebáli k tomu zubaři, tak nějak. No a možná, že se tím může i odbourávat stres, já to takhle zkouším, docela to jde. Přijde mi to fakt roztomilý, i tenhle ten obličej prostě je takovej usmátej, takže roztomilý to je. No, myslím si, že ten zoubek je fakt moc hezký, dá se to takhle mačkat. Dělat z toho jiný tvary, nejenom zub, prostě odbourávat stres. Třeba i když máte bolesti zubů, tak si myslím, že si s tím můžete hrát prostě a ten stres odbourat, když to bolí. Tak věřím, že to trošku pomůže. Každopádně tenhle zoubek se mi strašně moc líbí, má tady dokonce i řetízek. Já se podívám, jestli to protáhnu. Je tam dírka. Tak to musí trošku takhle odtrhnout. Tak a teď to protáhnu. Takový zlatý krásný řetízek. S kuličkama malinkýma. Tak tady se to takhle zaháčkne. A můžete ho někam pověsit třeba na ruksák. Nebo třeba na klíče, když to by bylo asi dost obrovský. To asi ne. Ale každopádně někam se to můžete pověsit. Klidně třeba se to dá někam pověsit proto, abyste si nezapomněli čistit zoubky. Takže pokud si to někam zavěsíte, tak věřím tomu, že jak si vzpomenete na ten zub prostě, nebo jak ho uvidíte, tak si budete hned čistit zuby. Takže čištění zubů je fakt důležitý, je potřeba to vědět, protože aby se nekazily, pak samozřejmě to bolí. Takže tohle to je taková připomínka k tomu, aby jsme si čistili zuby, za mě palec nahoru. Přijde mi fakt strašně roztomilej. Jednak jako dekorace, jako antistresák, jako prostě odměna za to, že jste byli u zubaře, že jste to zvládli, že jste nebrečeli. No a třeba i tak jako vzít si to k zubaři a mačkat to v ruce, abyste se trošku uklidnili. Takže klidně mi napište dolů do komentářů, co byste s tím dělali. Ne každá návštěva u zubaře je prostě strašidelná. Takže klidně napište, budu zvědavá. A já se budu moc těšit příště. Odebírejte, klikněte na zvoneček, abyste nezapomněli, aby vám videjko přicházelo.
No a já se budu teda opravdu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj.